No a takhle nějak vypadala letošní sezóna. Ale my se vrátíme na začátek, jak to všechno začalo, a to je tady na dílně. Mám prostě obavu z toho, aby to tady neurvalo tohle. Máme začátek února, no a připravujeme obě dvě auta na sezónu 23. Chtěli bychom jít po dlouhé době, asi po 10 letech, jet znova celou sezónu, což je teda pro nás velký záhul, ale je to naším cílem. Teďka to s klukama tady připravujeme, vlastně to děláme už od podzima. S Fábí bychom chtěli jet celou sezónu, což je zhruba asi 8-9 závodů zóny střední Evropy a vložený závod v Nový Pace, takže to není jednoduché, ale snad se to povede. Budeme tomu věřit a doufám, že všechno klapne. Letos prostě přišla opět na řadu Fábie, kde jsme si řekli, že pojedeme minimálně 3letý projekt, takže jsme jeli rok 21, 22 a 23 jako letošní rok. Fábie je prostě nejvíc, co můžeme v tomhletom sportu s plechovým autem jet. Je to auto na vyhrávání. Naším cílem bylo letos prostě tu sezónu vyhrát. Dneska to teda prostě neskromně říkám, že to taky je, s tím jsme do toho šli, ale nebylo to jednoduché a není to vždycky samozřejmé, protože ta technika musí fungovat a nám to teda se štěstím vyšlo, protože ta Fábie nás 2x nebo 3x nechala prostě ve štychu. Ale nikdy to nebylo tak, že by nás nechala ve finále. Na bodovaných závodech vždycky v finále dojela a na bodovaných místech. Konkurence je tady veliká jako každý rok, takže uvidíme. A naší prioritou letos není mistrovství republiky. My jsme chtěli jet zónové závody a nějaké závody při mistrovství Evropy. Humpolec, první závody sezóny, trať, kterou já mám rád. Humpolec byl hektický, protože ještě týden předtím jsme neměli auto po kupě a bylo to vlastně bez testu i díky počasí, takže jsme do Humpolce vyrazili tak, že jsem nevěděl, jestli to bude fungovat a pochopitelně se to projevilo hnedka v měřeném tréninku. Auto úplně nefungovalo, co se týče podvozku a pak v průběhu závodu se to projevilo i nastavení motoru, naladění, protože jsme neměli prostor to řádně odbrzdit a po 3-4 kolech se to auto přehrívalo, nebo motor se přehrívá a zkrátka to nefungovalo. Ten průběh nebyl takový, jako bych si představoval. Ale povedlo se nám dostat do finále z třetí nebo z druhé řady, kde se nám povedlo teda vybojovat druhé místo. Ještě neuvěřitelně, protože po boudě a s vohlejma poloosama, s autem, který byl v podstatě nefunkční, geometrie špatná, tak to musím říct, že jsme měli obrovskou dávku štěstí. Takže to bylo super a ty závody vlastně dopadly skvěle. Tak, právě jsme přijeli do německého Zalova a zítra hra na ně. Zalov, vložený závod při mistrovství Evropy, ne zóny střední Evropy, kterou jsme jeli jako bodovaný závod, ale byl to nebodovaný závod při mistrovství Evropy, kde teda jsem byl poprvé, to znamená vůbec celou sezónu nebo nás provázela neznalost tratí, protože to bylo vlastně převážná většina tratí, který jsem nikdy nejel, takže to byl trošku handicap.
špatně naladěný podvozek, nepovedlo se nám to odladit a zase opět motor. Prostě nefunkční motor, nešlo od spoda, 3-4 kola, víc to nevydrží. Bude finál? Já musím říct, že teda já ty kluky neznám, kromě toho Matyase Mayera a Štefana Vinčíkla z Lamborghini, protože oni byli v place, takže to asi vím, s kým mám tu čest. Ty ostatní jsou, musím říct, že teda zase překvapiví pro mě, protože jedou neskutečnou palbu, takže nevím, koho mám vedle sebe nebo před sebou teďka, ale bude to těžký, to vím rozhodně. Celý závody jsme se trápili až do semifinále, kde nás teda, a to musím Fabii v podstatě poděkovat, že nás vždycky vyřadila tak, kde na nebodovaných místech nebo na nebodovaných závodech. A tady nám zase opět prasknul už druhý disk v semifinále, tudíž jsme nepostoupili do finále. Třetí závody v sezóně Nierad, Maďarsko. Konečně nový, pořádný, naladěný motor. Jedna díra na celém parkovišti, on ji trefí. Tak právě jsme přijeli do Nirádu a jdeme vybalovat. Tak to tady moc hezký, takže doufám, že se nám tady bude dařit. Skvělý zázemí, skvělý závody, je to prostě evropská trať. Pořadatel je závodník, mistr Evropy. Skvělý, na to prostě není vůbec co říct. Vyhraný měřený tréninky, v podstatě vyhraný všechny rozjížďky, takže to bylo skvělý. Co se stalo? Stalo pravděpodobně po otevřený ALS. Ale nevím, prostě disciplín, no, plnej. Jak se to opakuje, tak se prostě něco vyscere. Pěkný závody, trošku mě překvapil povrch, protože jsme tam přišli o několik sad pneumatik, je to hodně tvrdá trať. První závody v sezóně, které byly fakt hodně povedený. And the winner is Petr Šimura.
šampaňským tady šeme, jak teda ty vole, volejník. Ne, všechno dopadlo skvěle. Jsem za to rád. Trať úžasná atmosféra, auto fungovalo úplně na výbornou a celý tým, takže jsem spokojený. Už jsme to potřebovali, protože teďka to byla přerušená série těch druhých míst, asi 4 za sebou, takže jsem rád, že to takhle dopadlo. Míla má dneska svátek. Míla má svátek. Děkuju. Děkuju všem. Gambetič. Super závody u moře a to je všechno. Jdem do chorvatského Gambetič na další závody. Venku asi 30 stupňů, v autobuse asi 40. A tady je driver. Já jsem byl teďka si odpočinu. Čtvrtý závody v sezóně. Daleko jeli jsme do Chorvatska, něco kolem 1000 kilometrů. Pěkně jsme si to užili, co se týče moře. Byli jsme v pátek u moře, bylo to skvělé, tak jsme si trošku zaplážovali. Já si to nechám zkazit, neboj. Závody jako takový, když to porovnám, že jsme byli v Nírádu a hnedka na týden na to byli v Gambetič, nesrovnatelné podmínky. Prostě tam to dělají jinak. Bohužel nám odešla převodovka, naštěstí teda v sobotu odpoledne po první rozjížďce, takže jsme měli prostory vyměnit a díky rozdělení těch tříd a neúčasti některých soupeřů se nám povedlo prostě s přehledem vyhrát. No a baka. Ty krávo. Strašně jsem chtěl. Strašně jsme chtěli, jako nejenom já, ale všichni prostě tam uspět. Prostě, když někdy člověk hodně chce, tak se to prostě zkrátka nepovede. Měřený tréninky, to nebylo o nic, to bylo 6000. V podstatě jsme jeli asi 3 auta ve 3 desetinách. Já to hodnotím dneska už zase jako pozitivnějc než ten den, protože to jsem byl teda hodně naštvaný. Jenom prostě si Fabie postavila hlavu a ten skvělý motor nám v tom finále prostě nevydržel a od 3. kola ztrácel výkon pravděpodobně, nebo dneska už to víme, vypl těsnění pod hlavou a já jsem bohužel, mě neukazovala kontrolka vody, nebo respektive ukazovala jiné informace, než jsem si myslel, nebo jsem měl. Zkrátka jsem ten motor totálně zavařil. To se mi hodně ublížil, dojela do cíle na 5. místě. Na 5. místě. Manželka mě řekla, že buď rád, že si takhle nedojel, aby byl naštvaný, že jsi byl druhý. Takže má pravdu asi. Asi bych to nepřenesl. Prostě jsme chtěli všichni vyhrát. Bohužel se to nepovedlo.
tak možná někdy příště. Molča. Super, skvělá divácká kulisa, atmosféra, nálada lidí, perfektní. Trať, kterou jsem nikdy taky nejel, byla velmi záludná a musím říct, že se to projevilo hned po prvním průjezdu warm-upem, kde jsem prostě zkrátka jednu zatáčku nedal, byl jsem dlouhý a trefil jsem skálu, která byla zarostlá a volili jsme řízení. Musím říct, že kluci celou sezonu předvedli skvělou práci, protože vždycky dokázali to auto velmi rychle opravit a velmi dobře opravit a za to patří dík všem klukům, hlavně teda Honzovi, mému bráchovi, protože letos projevil obrovskou šikovnost v tomto směru. To auto, protože jsme zase vrátili zpátky motor, který byl prostě špatně naladěný, bohužel se nám to prostě nedařilo odladit a furt jsme nevěděli, čím to je. Tak nám to prostě vždycky 2, 3 kola, 4 kola, tam bylo obrovský vedro, tam prostě bylo 35 stupňů, 37 stupňů, to bylo neuvěřitelné. Tak to přestávalo jet a bylo to znát na těch průjezdech a tak já jsem prostě už s tím ani nechtěl jet. No a až najednou zdechla. A ještě do konce kol, myslím tě, že já se tady uvařím asi. No a tam se prostě ukázalo, že jsme měli střižený klínek na klikový řídeli, to znamená jako na časování motoru. A co s tím? No a neuvěřitelně tyhle ty motory jsou v podstatě jenom 3. 2 mám já a jeden má prostě, nebo měl prostě jeden slovenský divák, Fanda, který prostě pochází ze Zvolena. Zkrátka se nám přihlásil a ten klínek, ten ustřižený klínek nám přivez a vím, že akorát za mnou přišel, poklepal mě po zádech, říkal, tady to máš a zítra vyhraj. Za tomu patří velký dík, protože díky tomu jsme ty závody mohli dojet a vyhrát. Control Day se 130 s LR-kou. Záležitost zase nás s Milanem, prostě my jsme to kdysi zahájili někdy v roce 2014, kdy jsme prostě poprvé natočili to kontrolní video jako takovou myšlenku, jako reklamu na firmu. A vlastně to letošní video bylo pojatý jako fejkově, že zlikvidujeme oranžádu. A bylo to jako, že na závěr té celé série, jako 5. video. Nebylo to vždycky z oranžádu, protože jsme taky jeli s tou starou 130, s tou úplně první, tou bílou. Ale bylo to vlastně jako naposled, protože už nic jiného nepojedeme a proto vznikla ta myšlenka tu oranžádu jako slisovat. Musím říct, že jsem na to dostal x lidí vynadáno, protože ne každý to pochopil, že to je fake. Někteří Slováci mi psali, bych tak řekl slušně, do pánských přirození, i do dámských, jo, ale snad už to dneska pochopili a doufejme, že všichni vědí, že bych oranžádě nikdy neublížil a že bych ji nikdy neslisoval. Ten nápad na to video, ten námět jí slisovat vlastně pocházel tady z dílny, kdy jsme tady furt rokovali o tom, jak to vlastně provedeme. A Honza, jako brácha, tak vystřelil, tak ji slisujeme. Tak jsem mu ten krávě nadal, jsem to zase zbláznil. Ale tam ta myšlenka vlastně nastala, že jsme tady jednu takovou schnilou, ale opravdu schnilou ze spoda, která se vlastně nedala už kloudně, nebo dala, ale nebylo by to finančně únosný, tak jsme ji prostě olakovali, polepili a použili jsme ji na tohleto video. No tak právě jsme přijeli do Turkéve, do maďarského Turkéve, kde teda se jede zóna střední Evropy, jako 5. podnik. My jsme tady poprvé, takže uvidíme, jak to bude, jak nám to tady půjde. Trať vypadá jako pěkně, pořadatelé zatím to vypadá, že to mají pěkně připravený a uvidíme, jestli to bude se jet jak mě, tak autu. No. Turkéve.
Opět Maďarsko, trať, která je velmi technická, není tak rychlá, ale velmi technická, utahaná. Je to z vracáku do vracáku, takže to bylo náročné na geometrii a na to, aby to auto opravdu dobře zatáčelo a šlo za volantem. Pocity ztratě, jo. Myslím, že pocity ztratě bych vůbec teďka ani neřešil. Zkrátka ten motor nám bohužel nejde od spoda, je tam velký pytel na plynu a nevím, jestli s tím rady. Půjdeme asi z druhé řady a já se budu snažit prostě nějak to udržet, jde nám o udržení bodů v první řadě v této sezóně, předtím jsme na prvním místě a máme nějaký bodový nástup, tak bych o něj nerad přišel. Nepojď to, vole. Druhý den prostě celou noc a celý den strašně pršelo, takže se to prostě změnilo obrovský kaluže a hodně vody. Ten motor si odlehčil a v podstatě nezáleželo na tom kroutícím momentu a mohli jsme mu malinko slavit na ALS a povedlo se nám na tomhletom povrchu vyhrát. Musím teda říct, že nám hodně pomohlo odstoupení soupeřů. Jako fakt, jsem tady čekal všechno, že nám to nejede a to jsem si jako, to jsme snad nějak trošku vyřešili, ale jakože bude takovejhle autocross, tak to jsem teda, vidíš tu hromadu ty lidi. Super, jsou to pro nás cenné body do celkového hodnocení a teď jsme si vytvořili poměrně slušný náskok, takže teď se budeme snažit to udržet v Poříčí a následně na Slovensku ještě v Dargově. Je všechno. Poříčí. Ty krávo, Poříčí. Kreše, kreše, kreše. První rozjížďka, super, druhý místo. Málem jsme to nedojeli, protože nám odešla převodovka. Je to sprdeli, ty vole. Může. Ale stačili jsme ji vyměnit po té první rozjížďce přes noc. Trojka. My doufáme, že nám to bude fungovat a že prostě udržíme nebo
lépe řečeno upevníme tu první příčku, kterou zatím máme v té zóně střední Evropy. Další rozjížďka, obrovský kreše, to znamená dveře, náprava přední, zadní. Do finále z druhé řady, dobrý, dostal jsem se na druhý flag, ale rána jak dělá. No a prostě odstoupení, protože uražený rameno, prasklý a prostě s tím se jít nedalo. Bohužel. Bohužel jsem musel odstoupit, ale bereme jako cených asi 21 bodů, tuším, takže jsme si upevnili pozici v té zóně a teďka pojedeme do Dargova na Slovensko, kde doufejme, že už nás nic neohrozí k zisku toho titulu mistrů zóny střední Evropy. Takže my teďka právě připravujeme a opravujeme auto po závodech v Poříčí. Tam to bylo takový trošku demoliční, zejména teda to finále, takže teď se snažíme to, já tady dělám třeba lamináty na autě a kluci opravují dveře a nápravu Honza tam opravoval, nápravníci svářel a tak, takže teďka to snad už bude ready a snažíme se to připravit na poslední závody. Doufáme, že pro nás letos poslední do Dargova na Slovensko, kde bychom teda měli. Doufáme, že se nám povede získat ten kýžený výsledek, který jsme si vytýčili letos, to znamená titul zóny střední Evropy. Nechoď moc blízko teda, ale nezumíš, to je všechno ty vole vyladěný. Vodka s albou, jo, tam ty vole, viděl jsi to tadyhle? Vylepený ty vole. Dargov Dubiny. Daleko, úplně na východě Slovenska. Musím říct, že moc pěkná trať. Rychlá, členitá, ale rychlá místama, pěkný. Jsem rád, že jsem to dojel, že jsme prostě si utvrdili ten bodový náskok a že vlastně jsme si na tomto závodě vlastně stvrdili to vítězství v celkovém šampionátu Central Europe Zone. Povedlo se nám vyhrát předposlední závod v zóně střední Evropy a to je Dargov, slovenský Dargov, kde jsme získali první místo a tím plný počet bodů 35 a tím jsme teda zkrátka získali zároveň titul zóny střední Evropy. Jsme mistři. Někdo může říct, že to prostě bylo zadarmo, nebo že to prostě bylo jasný, ale já po svých zkušenostech vím, že ty závody jsou prostě i o štěstí, o tom, že musí fungovat technika, že všechno do sebe musí zapadnout, takže si musíme sedět jako lidi, jako týmově a to je strašně moc a to si myslím, že se v našem případě povedlo. Jsem moc rád za to, že se mnou na ty závody jezdíte, to je vzkaz pro všechny, co se mnou na ty závody jezdí. Jsem rád za to, že
si rozumíme a bylo mě s váma ctí a bude mi ctí, pokud ještě nějaký závody pojedeme třeba v příštím roce, tak pokud se mnou opět pojedete. Na závěr musím poděkovat mojí manželce, protože ta si vytrpěla nejvíc. Zkrátka byl jsem celou sezónu pryč, takže moc díky za to, že to vydržela, že to vytrpěla, že nebo ten titul je v podstatě i její. Já jsem rád, že jsme to dokázali, protože tu celou sezónu skutečně odjet a bylo to teda jenom 9 závodů v vozovkách, tak pro nás to je prostě strašně moc. A musím a chci klukům poděkovat za to, že to se mnou zvládli. Díky.